Dobrý den, pánové, vítám vás u mého dalšího videa a nyní si povíme něco zase o botách. Tentokrát zaměříme detailněji na boty, kterým se říká Brogue. Není to Brogue jako Brogue, ale je to Brogue. Brogue je vlastně ozdobné dírkování na botách. Takový ty perforace do nějakých obrazců, tvarů, podél švů a tak dále. Samozřejmě pokud Brogue ještě nemáte, nikdy jste na sobě neměli, tak se vám asi moc nelíbí. Mně se taky nelíbily. Dokud jsem si je nevzal na sebe, neoblíkl, nepodíval se a fakt to vypadá dobře, ty boty, když už je máte na sobě. Vypadá to špatně v regálu nebo na e-shopu, nevypadá to moc pěkně, ale jakmile máte na sobě, je to pecka prostě. Dále bych chtěl upozornit, že boty Brogue jsou vysoce návykový, protože od té doby, co jsem si koupil svoje první Brogue, tak bych si kupoval snad už jenom Brogue boty, protože mi takový ty obyčejný bez toho zdobení připadají nudně. Samozřejmě nemůžete nosit jenom Brogue boty. V botníku byste měli mít jak zastoupení nějakých zdobených bot, tak klasických bot nezdobených. Další věc je ta, že Brogue boty vypadají dobře, když jsou hnědý. Když jsou černý, tak teda mě osobně se vůbec nelíbí černý Brogue. Jo, ty hnědý vypadají fakt pěkně. A hnědý boty byste neměli nosit do společnosti po 18. hodině. Je to takový pravidlo etikety. Jo, samozřejmě se to nedodržuje u nás v České republice asi vůbec, ale nikdo o tom ví, nikdo o tom neví. Nicméně já dodržuju to pravidlo a po 18. hodině se snažím nosit černé boty. Do společnosti samozřejmě jako bleku, jo, nemyslím nikde, když tady chodíme po ulici a tak dále. Takže na večerních akcích by hnědá neměla být vůbec vidět. Jo, samozřejmě děje se to tak, každý nosí hnědý, ne každý, teda někdo nosí hnědý. Většina lidí ani to neví, že by neměli nosit hnědý boty po té 18. hodině. Samozřejmě, když to někdo uvidí a ví to, tak vám samozřejmě taky uši neutrhne. Je to jenom na vás, jaký boty nosíte. Ale tohle je takovýto pravidlo etikety. Takže abych vám ukázal, jak takový Brogue boty vypadají, tak tady mám jedny takový. Jo. Dírkování vepředu, přes švy, podél, jo. To jsou Brogue boty. Hnědý, vypadají prostě dobře. Jak se na takový Brogue boty přišlo? Samozřejmě se to sahá do historie, do nějakého 16. století, kdy samozřejmě každý měl kožený boty. Protože se boty nedělaly z nějakých umělých vláken, z umělých materiálů a tak dále, byly boty jenom kožený. Tak a samozřejmě farmáři někdy v Irsku, v Anglii, měli problém ten, že když jim nateklo do boty, tak v té kožené botě ta voda zůstala. Jo, pařily se jim nohy, samozřejmě ta kůže, jelikož byla furt mokrá, tak ta bota rychle odešla, tak si začali do bot dělat dírky. Jo, a na specifických místech samozřejmě. No a postupem času se to vyvinulo, že to byla jakoby ozdoba. Teď už ty boty nemáme děrovaný skrz na skrz, je to děrovaný trénu na té vnější straně. A slouží to opravdu jenom jako ozdoba. Samozřejmě dneska v polobotkách asi nebudete mít plný boty vody, takže nepotřebujete, aby vám něco otejkalo. Dále se boty Brogue rozdělují na úrovně. Ty nejméně zdobené jsou quarter Brogue. Další jsou half Brogue nebo semi Brogue a full Brogue nebo wingtip. To jsou takový nejvíc zdobený. A o co jde? Jde právě o to, jak moc těch dírek v sobě mají. Když si ukážu například tyto boty, tak tyto boty mají dírkování zde a dírkování tady. Nemají dírkovanou špičku, takže tohle jsou quarter Brogue. Když to vemu dál, tyhle boty už mají dírkování na špičce a právě díky tomuhle ornamentu poznáte, že tyhle boty jsou half Brogue. To znamená poloviční brogování. Zase mají brogování tady perforace, tohle jsou half Brogue. Těmhle botám mají brogování do Včka takhle, těm se říká wingtip. Samozřejmě já boty full Brogue nemám, protože kdybych měl full Brogue, tak budu mít boty s Včkem a zároveň tady bude ornament. To by byly full Brogue boty. A jak jsem říkal, boty Brogue vypadají líp v té hnědý. Fakt to vyzkoušejte a uvidíte sami, že to v té hnědý vypadá líp. Teda. Samozřejmě je to každýho názor, do jakou si barvu vezme. Ale můj názor je takový, že černý Brogue jde vidět hodně u Angličanů, nudných Angličanů. Jo? Naopak hnědý brogování jde vidět spíše u těch Italů. Jo? Takových těch volnějších Italů, který mají tu módu trošku jako free. Takže Brogue boty jsou ideální na denní nošení. Jako business casual. Vemete si modrý čino, s tomu nějakou košili, sportovní sako, můžete vyrazit do práce. Jo? Vypadá to fakt dobře. A ta hnědá krásně se dá kombinovat s modrou barvou. Vypadá to fakt suprově. A jak jsem říkal, je dobré mít botníku. Jak černé boty, tak boty hnědé. A jak boty více zdobené, tak boty více formálnější a méně zdobené. Taková pomůcka je, čím boty mají na sobě více zdobení, více vychytávek a tak dále, tím jsou méně formálnější.
Ty nejformálnější boty jsou čistě černý z jednoho kusu kůže a nemají na sobě nic, kromě tkaníček. Tak tohle v krátkosti o brogování bot. Co jsem chtěl říct, co jsem řekl, samozřejmě možná na internetu se dá číst víc věcí, víc informací. Do popisku jsem vám přidal video, kde radím, jak si vybrat první pánský boty, druhý a tak dále, jak si poskládat botník. Doufám, že jsem vám to dobře vysvětlil a vy jste to dobře pochopili. Příště se budeme zabývat zase něčím jiným. Takže se nezapomeňte přihlásit k odběru, pokud mě ještě neodebíráte, ať vám nový videa neutečou. A ještě jsem vás chtěl poprosit o jednu věc. Jestli mi hodíte do komentářů nebo kamkoliv jinam nějaký feedback, zpětnou vazbu od vás, jestli se vám videa líbí, nelíbí, táhni do háje a tak dále. Samozřejmě tam napište, co byste chtěli ve videích jinak, co by bylo fajn doplnit, nebo co by vás zajímalo. Jo, takže to mi tam nějak napište a já se budu snažit ty videa dělat pro vás právě, protože je dělám pro vás, takže potřebuji nějakou zpětnou vazbu. Tak to je všechno, děkuji a mějte se pěkně. Nashledanou.